tomto videu vám dám zaručené investiční tipy a řeknu vám, jaká finanční krize na nás udeří v roce 2024. Kam až se propadne index S&P 500, proč byste si měli nakoupit Ethereum, nebo to, že konečně přišel rok zlata. Rozbité prasátko, váš odrazový můstek do světa peněz. Ahoj, jmenuji se Jakub Dvořák a jsem autorem podcastu Rozbité prasátko a českého investičního bestselleru Průvodce pro pasivní investování. Jestli už jste se těšili, že dostanete podpultové informace s tipy, do čeho v dalších měsících investovat, tak vás zklamu. Nevím to já, neví to analytici, investiční experti a neví to ostatně ani nikdo jiný. Ve videu vám místo toho řeknu, jakou otázku si musíte položit předtím, než začnete investovat. A pak se podíváme na 4 hlavní pilíře, na kterých by vaše investice měly stát, a to nejenom v roce 2024. Před chviličkou jsem ale zmínil experty. Myslíte si, že toho experti vědí víc než my? Kdybyste si poslechli prognózy expertů v podcastu Ve Vatě pro rok 2023, dozvěděli byste se od ekonoma Dominika Stroukala, že i přes vysokou inflaci a nižší růst HDP se vlastně nemělo minulý rok stát nic hrozného. Střízlivý odhad Dominiku, tím se nedá nic pokazit. To akciový investor Daniel Gladiš vás ve stejném rozhovoru varoval před investicemi do dluhopisů, zatímco dluhopisový investor Lubor Žalman predikoval návrat zlatých dluhopisových časů. A teď kdo z nich má pravdu? Robert Kiyosaki, autor známé knihy Bohatý táta, chudý táta, už od roku 2008 předpovídá finanční krizi. Kdybyste se řídili jeho radami, tak vaše portfolio se skládá z 50% ze stříbrných cihliček a z 50% z tuňákových plechovek. Jim Cramer, americký analytik televize CNBC, má dokonce tak špatné predikce, že se zasloužil o vznik ETFka s názvem Inverse Cramer, které mělo za úkol jediné – udělat přesný opak toho, co Jim Cramer říká. Jeho predikce se totiž staly legendárními. To me, it's reasonable to compare you. I usually don't do this to Steve Jobs and what he did for computing. I regard you as a visionary next generation person. Fucking legend. Studie zabývající se analýzou předpovědí finančních expertů s názvem Do Financial Gurus Produce Reliable Forecasts dochází k velmi rozpačitým až tristním výsledkům. Dle studie mají tito experti úspěšnost predikcí asi 48%. To znamená, že kdybyste si místo jejich rad házeli mincí s šancí na úspěch 50%, udělali byste lépe. Co expert, to názor. Každý z expertů bude nejspíše vychvalovat především to, v čem má svoje vlastní peníze. YouTubeoví influenceři nevyjímaje. To mě přivádí ke sponzorovi podcastu společnosti Portu. Na platformě Portu můžete jednoduše a levně začít investovat do indexových ETF fondů ještě dnes. Názory expertů a influencerů jsou úplně v pohodě, ale řídit se jimi může být krajně nejisté. Budoucnost nelze ovlivnit. Lze ovlivnit pouze naše investiční strategie a chování. Lidé jsou v průměru dost hroznými investory, u kterých mnohdy převáží iracionální a impulzivní chování nad dodržováním promyšlených strategií. Bohužel jsme náchylní ke spoustě behaviorálních selháních, ať už je to kvůli přehnanému sebevědomí, zbytečnému konzervatismu nebo špatnému výpočtu pravděpodobností a neschopnosti vyhodnotit důležitost dané informace. Nic si z toho nedělejte, vůči těmto kognitivním zkreslením nejsem odolný ani já, ani nikdo jiný. Rok 2024 se zatím nese ve znamení rekordů. Těchhletěch ne, rekordů investičních. Historických maxim už dosáhly indexy S&P 500, MSCI All Country World Index i japonský Nikkei. Dále také komodity jako zlato, kakao a ostatně i oblíbený bitcoin. To znamená, že kdybyste historicky kdykoliv investovali do uvedených aktiv, tak v nominálním vyjádření, to znamená bez zohlednění inflace, byste byli v zelených číslech. To, co se stane v příštích měsících, se nicméně předpovědět nedá. Ačkoliv trhy dosahují svých historických maxim, nelze předpovědět, zda se na nich budou držet měsíc, rok nebo dalších 5 let. Jakožto dlouhodobý investor se snažím krátkodobé výkyby zcela ignorovat, protože z dlouhodobého hlediska jde jen o zbytečný šum. Trhy jsou volatilní a historická maxima k investování patří úplně stejně jako jejich propady. Samozřejmě, že bych rád viděl klesnout inflaci na 2%, zatímco moje investice zrostou na hodnotě o 25%. Ale má přání neovlivňují mou investiční strategii a neměly by ostatně ovlivňovat ani tu vaší. Doufejte v to nejlepší, ale buďte vždy připraveni na ten nejhorší možný scénář. Vaše investiční strategie v roce 2024 by měla vypadat úplně stejně jako v kterémkoliv jiném roce. Proto začněte tak, že se zeptáte sami sebe, proč chcete vlastně investovat. Odpověď na otázku, proč chci investovat, bude totiž definovat vaše investiční strategii. Pomůže vám pochopit, jak dlouhý máte investiční horizont, kolik peněz musíte investovat a také vám nastaví realistické očekávání. Investiční strategie by se měla odvíjet od těchto 4 pilířů. Za prvé je to váš věk a investiční horizont. Nic vám neskazí náladu tak, jako propad hodnoty investice o 50% měsíc před plánovanou dobou výběru. Investiční horizont je důležitý a je to ostatně i důvod, proč si myslím, že spořící účet může pro spoustu mladých lidí být rizikovější investicí než třeba indexový fond. Pokud investujete do kapitálových trhů formou indexových ETF fondů, prostředky mohou přijít o část své hodnoty. Pokud ale investujete do spořicích účtů, a spořicí účet je investice jako cokoliv jiného, tak o své peníze z důvodu nenasytné inflace přijdete určitě. Dále máme aktuální finanční a životní situaci. Každý by měl investovat, ne všichni si to ale mohou dovolit. Pokud bojujete s dluhy, studujete a nemáte žádné příjmy, či teprve začínáte s budováním finanční rezervy, s investováním počkejte. Investice vám nikam neutečou. Využijte čas na studium a znásobení svého budoucího potenciálu vydělávat peníze. Investovat, protože máte FOMO, je snad ještě horší než investovat, protože vám to říkal někdo na internetu. Za třetí, znalost investičního produktu. Pokud investici nerozumíte a nedokážete vysvětlit její výhody a rizika, pravděpodobně byste do ní neměli ukládat své životní úspory. Abyste investovali, nemusíte být experty, ale základní znalosti investice vás mohou ochránit před vašimi největšími nepřáteli. Před vámi samotnými. V Česku se považuje za znalé investory 31% populace. Dle dat indexu investiční gramotnosti jsou na tom nejhůře lidé do 35 let. Pokud si svou investiční gramotnost chcete otestovat, můžete tak udělat na webu rozumiminvesticim.cz. Za čtvrté, tolerance rizika. Zeptám se vás na jednoduchou otázku. Jste připraveni na kolísání hodnoty investice? Nebo vás bude propad o 10% budit noci ze spaní? Odpověď vám pomůže pochopit vaši toleranci rizika. Podle držitele Nobelovy ceny za ekonomii Daniela Kahnemana je ztráta z psychologického hlediska 2x silnější emoce než zisk. To znamená, že přijít o 100 000 korun je podobně intenzivní zážitek, jako získat 200 000 korun. You can call it bias, but is what we call loss aversion. People put a lot more weight on negative events than on positive events, on losses than on gains. So that's one principle. If people are to gamble money on the toss of a coin, and they stand to lose $100, they will demand more than $200 to accept the gamble, which is in some ways ridiculously risk-averse. Spousta investorů se bohužel vystavuje iracionálnímu strachu, způsobeného volatilitou a ukládá peníze do zbytečně konzervativních produktů. I to je jedna ze smutných příčin toho, proč 80% lidí spoří na důchod v konzervativních a transformovaných penzijních fondech, kde peníze reálně ztrácejí svou hodnotu. Zaměřte se na tyto 4 parametry a všechno ostatní přijde samo. Jakmile pochopíte sami sebe, tedy co si od investování slibujete, kdy toho chcete dosáhnout a co jste ochotni investování podstoupit, máte napůl vyhráno. Následovat bude výběr nástrojů, díky kterým začnou peníze pracovat za vás. Přestaňte si tak klást otázku, zda je lepší investovat do nemovitostí, dát všechno do nějakého shitcoinu, nebo zda si máte vybírat vlastní akcie. Nejdříve pochopte sami sebe. Investování není o jediném roce. Rozhoduje schopnost nastavit si a dodržovat investiční strategii, i když se třeba nebude pár let dařit. A věřte mi, každá strategie bude mít svá lepší i horší období. Já osobně jsem přesvědčen, že pro většinu lidí je nejlepší následovat celosvětový tržně vážený akciový index, jako je MSCI All Country World Index od iShares. Odkaz najdete v popisu epizody. Díky jednomu jedinému ETF-ku můžete mít doslova vyřešené investování. Investování skutečně může být mnohem jednodušší, než jak se ho spousta lidí snaží vykreslit. A je jedno, jestli začínáte v roce 2004, 2024 nebo v daleké budoucnosti v roce 2044. Pochopte sami sebe a pochopíte investování. Kdybyste k investování měli jakoukoliv otázku, napište mi do komentářů a svým předplatitelům pak na platformě Hero Hero na dotazy odpovídám během pravidelných livestreamů. Nezapomeňte také odebírat kanál Rozbitého prasátka. Všem vám nakonec přeju úspěšné investování.